Počkej, ale tak jako já ještě nevím, co budu říkat, moment. No nevadí. Počkej. No něco, já něco řeknu, tak to uvidíme, ještě tak to řekneme víckrát ten úvod. Jmenuji se Lea a dneska tady se mnou mám ještě Ditu, pomocnici. No, takže ještě jednou. Nebudeš pomocnice, to je blbý. Ahoj holky, mám tady ve spolupráci, ne, dobrý, tak ještě jednou ve spolupráci. Ahoj holky, vítám vás v sexy, v sekci, ty vole. Takže, ahoj holky, vítám vás v sekci, sexy body, to neřeknu. Takže, vítejte v sexy body, jo. Ta rozcvička je důležitá, aby jsme si nenatrhli nebo neublížili. No ty vole, nenatrhli nebo neublížili. Tak ještě jednou. Od začátku asi ne. No dobrý, já to tam nebudu říkat. Slovo do pranice. Ahoj holky, vítám vás v Sexy Buddy. Dneska si spolu s Ditou zacvičíme. Cviky si zacvičíme. Tak ještě jednou. Já se chci vždycky představit a pak řeknu s Ditou, už se otočím na tebe, zapomenu, že na to je jedno. Já se zase nebudu představovat. A po čtyři. Super. Bojuj. 5.